I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here. Pošleme ho pryč, v pohodě. Hlavně klid, hoši, všechno je pod kontrolou, má sice jenom malou holčičku, pistoli a stojí na balkoně a všechno je pod kontrolou. Dámy a pánové, vidíte u zbrusu nové série, kterou jste dost možná viděli u někoho jiného na kanále, ale teprve teďka, před půl rokem, vyšla tahle ta hra na kompy a já si ji hodlám teďka brutálně užít, protože jsem slyšel na ní jenom samý dobrý reference. Měla by to být fakt super příběhovka, kterou se tady společně teďka užijeme. Ještě k tomu v češtině. That's a quote from Jean Genot, a French writer. Já už to radši uvedu, co? Teda spustím, aby jsme nemuseli poslouchat tady tu barbínu, ale elektronickou. Za 18 let tady to tady máme, jo, by the way. Ale hustej bobot. Ok, takže já jsem vyjednávač, jo? Tady celá hra by měla být takový interaktivní film, mimochodem vypadá to naprosto božsky! Vidíš tu graphics, ty vole? Babot provede! You can't do that. You why aren't you sending a real person? Ježi Kriste, ženská. Mám to pod kontrolou. Mám na to programy. Let's vyjednávat. Počkat, co? Promluv s kapitánem, jdeme na to. Jak to můžu zvolit? Ne, jo takhle, já tam nemůžu jít, protože jsem se ještě nepromluvil s kapitánem, I see. Tak kapitáne, co se to tady děje? Babot má otázky. Captain Allen, my name is Connor. I'm the android sent by Cyberlife. It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls. Tak jak je chování toho dividenda? I haven't got a clue. Does it matter? I need information to determine the best approach. Přesně tak. Jak se jmenuje, to je mi... musíme vědět, jak se jmenuje, abychom ho dokázali oslovit, že jo? Do you know its name? Listen. Saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it. No je, šance neuspěch 48%. Pače, tak vyjednáváme s kým? S člověkem nebo s androidem? Co se tady vůbec stalo? Je to nějaký přepadení nebo výhruška? I don't know? Tak já pochopit, co se tady stalo. A jak to udělám? Podíváme se. Jak proskávám opětí do prčic? Musím jít asi blíž. Babot se podívá. Interakce můžete provést pomocí myši, ale to mě tady jako úplně nejde. Ah, good. Philips John, to je třeba ta rána, no? Půjdu střel kulkou, jaj. Někde tady ozbrojen. Další střela, Babot hledá stopy. Babot analyzuje. Další rána. Tyve, tři kulky dostali, jo? Tak a rekonstrukci teďka uděláme, what? Ne. Co? Jen tak si poklidně seděl, ale se otočil a ošu tam dostal. Bam. Dět. Oběť pravděpodobně vůbec nevěděla, že tady někdo byl. Bylo to náhlé přepadení. O, takhle, Cajsi. Ještě tady máme něco. A ty jsi něco držel. Cože? Ty jeden babac, na co jsi to přišel? A on teďka zahozuje tablet, ne? A letějí. O, cool. Začínám chápat, o co v tady těch hře jde. Sorry, omlouvám se, že mi to tak dlouho trvá, nejsem na to naprogramován. Šance na úspěch 49%, to je pořád moc málo. Cože, on se ze mnou objednal bobot?
Ježiši Kriste! Tak ale, nemůžete mi nikdo říct, co se to tady stalo a další oběť? Ukaž to. Taky zastřelen? Jasně. Policista. Aha, takže on vystřelil taky evidentně. A netrefil. No jo, měl zbraň. Ježiš, ten ju dostal. Aha, vystřelil? Babot ju dostal, pravděpodobně. Ale potom to vrátil, no. No. Ajaj. Rukojmi byl svědkem střelby. A tamhle vodlí ta zbraň, I see. Už to je hodně hustý tohle. Já jsem takový analytický babat. Můžu se k tomu skrčit nějak? Hop. A já myslel, že toho se nesmí dotýkat nikdy. A babat možná nemá otisky, že? Americký zákon o androidech. Z roku 2029. Android je přísně zakázáno nošení jakýkoliv zbraní. Takže babat, vezmeš si tu zbraň? No hele, babatu postechne radši pravidla, že jo? Jak mě tady odsaď vyhodí. Nechám ji tady. Asi bych ji vůbec neměl brát do ruky, že? Tam ten, tady ten typek na mě tak koukal z toho brokovnici jako ještě se s ním pohneš a urazím ti. Co může být v hlavě? Procesor? Tak co tady máme? Nějaká bota. Ukaž to. Dětská bota. Krásný barevný model. Ruky mi mohla být zraněna, protože na tom krev. Nebyla to ta krev toho policisty, že se po něm třeba ještě prošli? Ne, to snad ne. A tady je nějaká krev celou dobu na zemi, jako kdyby někoho vláčeli, ne? Jo, to vlastně jak teďka potřebovali toho týpka, že jo, tak ho tady odtáhli, jasně. Ale pořád máme moc málo informací. 60% je moc málo. Chceme 90. Co tady máme? Babotí krev. Počkat, ne. Tak. Dělej. Do it. Just do it. Bam, bam. Yes. Šmoulová, tu mám nejradši. Ok, takže je to náš kolega. What the hell? O 1% se mi to zlepšilo. A když vyjdu ven, jo. Co zkoušíš? Aha. Tamhle, vidíme ho. Myslím si, že máme pořád malou informací. A 61% je dost good. Jako, jediný, co mě napadá je, že týpek objednal novej babot a starý babot si řekl: já nejsem na odpis! Ty říkám, nejsem na odpis, vole! A zvrtlo se to. Tak schválně, jak jsem zanalyzoval situaci. 61%. Cože? Don't come any closer or I'll jump. To je, ale co tomu bobotovi jde? Jméno? My name is Connor. A, já mu řeknu, to dává smysl. What is your name? Daniel. That's the name they gave me. Stay back! Ojo. Ok, já bych v začátku hlavně byl chápavý. I'm an android, just like you. I know how you're feeling. What difference does it make if you're an android? You're on their side. I can't understand how I'm feeling. Oy, oy. There's no way out, Daniel. What you've done is too serious. The only question is whether or not you take another innocent life. It's not up to you. I'm holding all the cards. If I die, she dies. Ježiši Kriste. You hear me? Stop it! Stop it! Tohle to nám úplně nevyšlo. Dobře, nebudeme mu říkat, že je vadní, nebudeme ho obviňovat. Já začnu soucitně. V pohodě. Roboti mají určitě city. These emotions you're feeling are just errors in your software. Ajaj. No, it's not my fault. I never wanted this. I love them, you know? But I was nothing to them. To není pravda. A slave to be ordered around. Ježiši Kriste. Ok, můžeme mluvit s rukojmím? Co holčička? Nebo čo, možná příčina? They were going to replace you,
and you became upset. Ah, yes, yes, to jsem si myslel. Je to tak? Je to tak? I thought I was part of the family. I thought I mattered. But I was just their toy. Something to throw away when you're done with it. Ano tak. I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here. Pošleme ho pryč, v pohodě. Hlavně klid, hoši, všechno je pod kontrolou, má sice jenom malou holčičku, pistoli a stojí na balkoně a všechno je pod kontrolou. Hele, musíme racionálně na ně, jest? Listen, there are snipers on every roof. Let the hostage go, you have no other choice. Ajaj, to nebylo dobrý, to nebylo dobrý, to nebylo dobrý, to nebylo dobrý. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go. Ne, to teda v žádném případě. Nemůžeš... Počkat, já jsem... Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt. Já jsem chtěl odmítnout, já jsem si spletl čítko. Ale dobře, dobře, vyřídil jsi to za mě, babote, seš, máš na to lepší program, evidentně. Ujistíme ho. You're not going to die, we're just going to talk. Nothing will happen to you, you have my word. I've spent my life taking orders. Oj. Now it's my turn to decide. Ne, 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 ne! Čelej! Rašby! Save you! Oh. Oh! Ho, on se obětoval! Ty jeden babot! To je asi správný babot, že? Dobře naprogramovaný, I guess. Holčičku jsme zachránili. Misi úspěšná. Ale co můj babot? Tak já myslím, že tady ta holčička už si domů žádného robota nekoupí. To je blbý marketing, kdyby se tady to dostalo do novin. V žádném případě tohle to nesmíme dostat do novin. To se nestalo. Roboti nemají emoce a chtějí být nahrazený lepšími modely. Vítejte. U Detroit. Become human. Či to jsou jako části toho story, který jsme tady dali dohromady? Oh, no. To takže já se tady vždycky dozvím třeba, jestli jsem toho svého babota, který jsem ovládal, zničil, jo? Že mi umřel. Oh, to je hodně hustý. To jsou všechny ty možnosti, jak to mohlo celý projít. A já jsem neprodal pořádně stapy. Já jsem si myslel, že jsem to trošku odfláknu. Jesus, vidíte to? Jak špatně jsem si ved? OK. More serious business. Ten příští nám nechcípne. Ajaj, kousl se mi bovod. Tady to kolečko nikdy není dobrý v počítačové hře. Tak ale what is this? A můj komp, ty jsi nechal zlikvidovat robota? Ty hajsle, tak to teda ne, no more play for you. I haven't seen you for a while, it's good to have you back. To je creepy as fuck. Ještě ona mě pozdraví v mém menu. Mě doslova zdraví moje menu. OK, všechny systémy nahozeny, máme se parádně. This is the top of the range household assistant. It cooks 10,000 different dishes. Come on, Zoe, let's go. 200 languages and dialects. And handles the kids' homework. Jež tohle to je hrozně divný. Já jsem prostě teďka ten produkt na pultu a snažím se tvářit jako ten nejlepší. Special promotion on this entire range. At $7,999 with a 48 months interest-free credit. And it comes with a 2-year warranty. Prostě ty si nekupuješ auto, ty si jdeš koupit svoji služku. We'll take it. An excellent choice. Jak si ho vezmou domů? A víš, kde prodává? Další bobot! O, to je hustý. Ne, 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 ty se mě domů nevezmeš. Neusmívat se. Neusmívat se. It was really messed up. What'd you say happened to it again? The car hit it. Stupid accident. See. Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it.
meaning we had to wipe its memory. I hope you don't mind. It'll be fine. Okay. Did you give it a name? My daughter did. AX-400, register your name. Kara. My name is Kara. Oh! Já tomu nevěřím, mě nesrazilo žádný auto, to je prostě nějaký brutální sadista, který si mě vzal do svého sklepa. Že jo? Že je to tak? A co já jsem za model? Jsem jakože dítě, protože ten chlap je neplodnej, nebo... Já nevím, proč by si někdo kupoval dítě? Adoptuj, pomůžeš aspoň takhle někomu. A, přišel jsem o práci kvůli androidům. A ten bobot. Bzzz, to vypadá strašně dobře. Tady ta hra vypadá tak strašně dobře, já jsem úplně hypený na to. Tak ještě v ten stejný den jsem se ocitl pod stromem. Je tady víc androidů než lidí. To je jako oni si teďka kupují androidy na to, aby za ně někdo chodil do parku. I don't know, guys! A tady to je ale super, podívejte, tady ten model pomáhá starýmu dědovi, aby mohl chodit takhle na procházky. To je skvělý. Za 18 let lidi. Ještě 18 let a je to tu. Tady ten má dokonce svého trenéra. Co, kolego, jde ti to? A teďka mu dej vodu. Dej mu pěkně napít. Co jej tak koukáš, dej mu napít. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Já jsem mu ale neurážel kompe. Ty vole, nemůžeš tohle to dělat, já jsem chtěl být tam trošku ofenzivní, ty vole, a hnedka se mi sekneš. Mám se naprosto skvěle, jak mi dropuje moje nahrávání. Tak jo, teďka, hele, teďka to projde. Dej mu vodu. Dej mu vodu, ať se napije. Správně. Dobrý bobot. You have run 12 miles and are 5 miles away from your goal. Oj. Vypadalo to jakože divně, jak to po něm hodil, ale ten bobot, ten jenom špatně chytil. Má mít program na to, aby tu lahev chytil fakt epicky a byly to největší brous. Šatno zelené světlo, to tam jako nemůžu vtrhnout. Proč ale nic nejede. Dobře, tady z té strany možná, tak si zatím stopnu prostě celnice, pojď, pojď, pojď. A good, finally, můžeme. Let's go. S dovolením, paní. Good. S dovolením, pane. S dovolením. Já jsem babot. Ještě k tomu černý babot, já vlastně mám... Cokoliv řeknu, tak bude ofenzivní, ty vole. YouTube 21. století. Použití GPSky, ty jo, já mám vlastně integrovanou GPSku, jo. Mám jít tam tím směrem, ok. Pane, půjčíte mi mobil? Mohu si zavolat? Ne? Dal bych si prosím jeden párek v rohlíku, pane. Co zkoušíš, vaj? Ještě jednou. Pojď mi to říct zvouši, vaj. Dál bych si preclík. Pěkně propečený preclík. Chci čerstvej. Ne tady ty šundy, co tady máš vystavený celý den a už jsou zvrhlý. To musí být tak vytočený, že ten bobot se vrátil. Nejde už, že nemá žádný zákazníky, troubo. S kým mě takhle chovají jako k nějakému kusu hadru. Přitom já jsem kus šrotu. Nepotřebujete stínítko? Počkejte. Tak. Tak a už vám sluníčko nesvítí do očí. Nemáte vůbec za... Stop! Oops, I think your saved game is corrupted. Ha! Just kidding. A já myslím, že už ti to pálí, protože já to fakt uložený nemám. A to mám jako sebrat, vole? A, bobot naprogramovaný na úklid. A myslím si, že ta ženská to teda mohla hodit do koše, že jo? Nesnáším to zlo lidi. No už to se po sobě uklízet do háje. No! Well, to byl ale úžasný part, dámy a pánové. Užili jste si ho stejně jako já? Já to opravím do příště, jo? A hoďte like, jestli chcete, abych tomu vůbec pokračoval. Já si myslím, že tady ta série má obrovský potenciál, jinak bych byl rád, kdyby to aspoň trošku fungovalo. Jestli tušíte, jak to vyřešit, prosím, napište to do komentářů. Mějte se a zatím čus.